Vodní elektrárny. V České republice je celkový instalovaný výkon vodních elektráren přibližně 2300 MW. 2300 MW reprezentuje asi 10% z celkového instalovaného výkonu všech elektráren v České republice. Vodní elektrárny za rok vyrobí asi přibližně 2300 tisíc gigawatt hodin. Což je přibližně asi 3% celkové vyrobené elektrické energie v České republice. Výkon vodních elektráren spočítáme jako průtok krát měrná hmotnost vody, krát gravitační zrychlení, krát spád, H. Součin průtoku a měrný hmotnosti vody udává tzv. Hmotnostní průtok, označujeme M s tečkou. Součin gravitačního zrychlení a výšky neboli spádu udává měrnou energii E. Protože vodní elektrárny musí zpracovávat různý průtok a různý spád, máme různé konstrukce turbín, vodních turbín. Nejstarší turbína, která byla zkonstruovaná na základě výpočtu, je turbína typu Francis. Turbínu zkonstruoval anglický inženýr, který pracoval ve Spojených státech, pracoval u parotavební a průplavní společnosti a turbínu se strojil pro přádelnu. Turbína se skládá ze dvou základních částí, a to je z rozváděcího kola, který má natáčecí lopatky, rozváděcí, natáčecí lopatky, a z oběžného kola, který má pevné lopatky, oběžné kolo, oběžné kolo. Oběžné kolo má na sobě lopatky, ale ty se nedají natáčet bez natáčení. Oběžný kolo můžeme si nakreslit, vypadá si tímto způsobem, v pohledu z boku, vypadá nahoře má vstup, má lopatky, kudy vstupuje voda do turbíny. Nakreslím to v řezu. V řezu to vypadá se tímto způsobem. Tady je řídel. Ty lopatky po tom obvodu vytvářejí kanály a ta voda mění směr. Původně tam vstupuje ta voda radiálně a potom vystupuje axiálně. Takže v té turbíně, v tom oběžném kole, se mění směr té vody, ta voda tam vstupuje radiálně a vystupuje směrem dolů. Provedení vodní elektrárny s francisovou turbínou má dvě základní varianty. První varianta, která se používala dřív pro menší spády, je provedení s kašnou. Můžeme si to představit tak, že máme nějaký přívodní kanál, který končí v nějakým třeba čtvercovým prostoru, kterému říkáme kašna. A v té kašně je umístěna jednak rozváděcí kolo, rozváděcí lopatky, takže v řezu, když to nakreslím, to vypadá se tímto způsobem. Tady jsou ty rozváděcí lopatky, nakreslím to zeleně. Z rozváděcích lopatek voda proudí do oběžného kola, kreslím červeně, v řezu, takže vidíte ty kanály, to oběžného kola. A z oběžného kola ta voda přes potrubí, kterým říkáme savka, proudí do odpadního kanálu.
Tady je horní hladina vody, tady je spodní hladina vody. A tady je hřídel, tady je osa, kde to je hřídel. Takže voda proudí přes rozváděcí kolo, těma kanálama oběžného kola směrem do sadky a dál pokračuje do otokového kanálu. Na obrázku vidíte pohled do kašny ve vodní elektrárně v Černošicích. Obrázek byl pořízen při nedávné rekonstrukci elektrárny. Elektrárna je z roku 1919, turbína typu Francis, pracuje se spádem 2,1 metru a průtokem 6 metrů kubických za vteřinu. Výkon je 80 kW a turbína má 30 otáček za minutu. V kašně jsou vidět lopatky rozváděcího kola a hřídel, která vede do strojovny. Oběžné kolo není vidět. Rozváděcí lopatky jsou zavřené. Na další fotografii je vidět oběžné kolo Francisovy turbíny z elektrárny v Poděbradech. Obrázek byl pořízen v roce 2009 při opravě oběžného kola. Elektrárna se začala stavět v roce 1914. Turbína je typu Francis, pracuje se spádem 2,7 metru a průtokem 16,5 kubických metrů za vteřinu. Výkon je 250 kW a turbína má 50 otáček za minutu. Oběžné kolo je postaveno na bok. V pohledu je vidět, kudy voda radiálně vstupuje do oběžného kola. Z pravé strany je kruhový otvor pro hřídel. Následující pohled je na část, kde voda axiálně vystupuje z oběžného kola. Ve středu oběžného kola je vidět otvor pro hřídel. V levé spodní části chybí jedna lopatka. To byl jeden z důvodů, proč muselo dojít k opravě turbíny. Vpravo za oběžným kolem je vidět část synchronního generátoru. Další provedení vodní elektrárny s Francisovou turbínou je provedení ze spirální skříní, neboli šnekem. Tato elektrárna má tlakový přívod tím potrubím a pomocí spirální skříně se voda rozvádí podél celého obvodu rozváděcího kola. V rozváděcím kole jsou zase opět natáčecí lopatky, to je nakreslené rozváděcí kolo, kde jsou natáčecí lopatky. A uprostřed je oběžné kolo, kudy voda prochází axiálně směrem dolů. Tady je oběžné kolo. Když to nakreslím v řezu, tak tady nakreslím ty kanály toho oběžného kola. Tady jsou ty natáčecí lopatky a zde nakreslím řez tím přívodním potrubím, tím šnekem, tou spirální skříní. Voda proudí tímto směrem a postupně přes rozváděcí kolo přichází radiálně do oběžného kola. Takže tady to prochází přes ty lopatky a tady to proudí směrem dolů, zase potrubím, který říkám savka, do odpadního kanálu. Tady je osa. Na obrázku je vidět tlakový přívod, spirální skříň, šnek a lopatky rozváděcího kola v elektrárně Lipno 1. Obrázek jsem pořídil v roce 2011 při generální rekonstrukci turbíny. Oběžné kolo a mechanismus pro natáčení lopatek rozváděcího kola není ještě instalován. Vlevo je vidět revizní otvor pro kontrolu tlakového přívodu. Do tlakového přívodu potrubí je možné vlézt, samozřejmě bez vody. Vpravo je vidět jedna z rozváděcích lopatek, na lopatce je odlesk ze zeleného vnějšího nátěru. Na další fotografii je původní oběžné kolo z roku 1959. Elektrárna Lipno 1 má spád 162 metrů. Na elektrárně jsou instalovány dvě turbíny, každá má průtok 46
kubických metrů za vteřinu a výkon 64,5 MW. Oběžné kolo má 375 otáček za minutu. Vodní elektrárny s francouzskou turbínou se používají pro spády v rozmezí A se rovná 2, to byly historické vodní elektrárny, obvykle od 20 do 300 metrů, výjimečně i pro větší spády 650. To je třeba příklad na Orlické přehradě. Regulace francouzské turbíny je možná pouze natáčením oběžného lopatek rozváděcího kola a obvykle je v rozsahu, regulace je v rozsahu 50 až 100%. Dalším typem vodní turbíny je turbína typu Kaplan. Viktor Kaplan byl profesorem na technice v Brně a turbínu se studovalo v roce 1912. Turbína se skládá ze dvou částí. Jednak z rozváděcího kola kolo, které je natáčecí a z oběžného kola, které je opět natáčecí. To rozváděcí kolo, které má natáčecí lopatky, je stejné jako u francouzské turbíny. Kaplanova turbína vždy má tlakový přívod. Oběžné kolo v pohledu vypadá jako vrtule, které je osa. A tady jsou ty jednotlivé lopatky. Osy čepů těch lopatek, které se můžou natáčet, jsou kolmo na osu hřídele. V pohledu to může vypadat tímto způsobem. Zde máme oběžné kolo, na který jsou připevněny ty jednotlivé lopatky, kreslím červeně. Voda na to oběžné kolo proudí přes rozváděcí lopatky, nakresleno zeleně, z přiváděcího šneku nebo té spirální skříně. Tady je osa a tady samozřejmě je zase potrubí, kudy vede voda do odpadního kanálu. Tomuto potrubí říkáme savka. Voda proudí přes rozváděcí kolo, ale potom přes vlastní oběžný kolo proudí axiálně směrem dolů. Na fotografii vidíte oběžné kolo Kaplanovy turbíny umístěné před muzeem vodních elektráren v Kaprunu v Rakousku. Turbína byla určena pro vodní elektrárnu se spádem 17 metrů, průtokem 45 kubických metrů za vteřinu a výkonem 5,5 MW. Turbína měla 214 otáček. Rok výroby je 1948. Oběžné kolo má natáčecí lopatky. Natáčení lopatek je obvykle hydraulické přes řídel. Ručně natočit lopatky nelze, jak jsem zjistil. Kaplanova turbína má mnoho modifikací. Jedna z těch modifikací je tzv. S-turbína, nebo kolenová turbína, nebo vrtulová turbína. Jedná se o to, že do potrubí, které je zalomené, umístíme vrtuly a rozváděcí kolo. Když to tady nakreslím to rozváděcí, to oběžné kolo a předtím je rozváděcí kolo, který s natáčecíma lopatkama.
Ven je to vyvedený přes koleno, dříve vyvedená ven přes koleno. Voda proudí potrubím přes rozváděcí kolo a přes oběžný kolo, který se otáčí směrem do otoku. To provedení má různé varianty. Buď ta turbína je umístěna za kolenem, nebo ta turbína může být umístěna před tím kolenem. Další varianta kapalné turbíny je turbína typu METAS, která se hodně používala nebo se používá v České republice. Je to v podstatě potrubí, který vede z horní hladiny do spodní hladiny. Zde nakreslím vodní dílo. Ta turbína je umístěna, ta vrtule je umístěna v té horní části, kde ta voda zasahuje do té horní hladiny. Tak zde máme tu turbínu, vyvedený je to přes koleno opět ven. A rozváděcí lopatky jsou na vstupu do té turbíny. Dáme si horní hladinu vody a spodní hladina vody. Tato turbína se používá hlavně u těch vodních děl, kde máme různé náhony ke starým mlýnům a nemusí se tam dělat složitý technický prostě úpravy toho vodního díla. Je to typu METAS. METAS. Ta turbína se provozuje tím způsobem, že na řídel, buď přímo nebo přes nějaký řemenový převod, se připojí asynchronní generátor a rozvíjá se to tak, že ten asynchronní stroj zpočátku pracuje jako motor, roztočí tu vrtuli té turbíny, nasaje vodu a zaplní to potrubí vodou. Když to potrubí je zaplněné celý vodou, tak vzhledem k tomu, že tady je rozdíl hladin, tady začne proudit voda a roztočí tu vrtuli na větší otáčky, než jsou otáčky toho motoru. Z asynchronního motoru se stane asynchronní generátor a začne se vyrábět proud do sítě. Pokud to chceme odstavit, tak nahoře je ozdušňovací ventil, který když otevřeme, tak se potrubí zazdušní, vypustí se z toho voda a turbína přestane pracovat v generátorickém režimu. Musí to být doplněno ještě zpětně vatovým relé, aby zbytečně ta turbína neběžela v motorickém režimu. Na obrázku je pohled na jednu z mnohých malých vodních elektráren na řece Sázavě. V elektrárně jsou instalovány 4 turbíny typu METAS. Na další fotografii je vidět přívodní kanál, náhon a jedna turbína s asynchronním generátorem. Za asynchronním generátorem je vidět ovládání ozdušňovacího ventilu. Je to stříbrný váleček s černou svorkovnicí na boku. Kaplanové turbíny se používají pro malé spády, řádově od 1,5 metru do 15 výjimečně větších spádů. Regulace kapalné turbíny je možná natáčením rozváděcích lopatek a natáčením lopatek oběžného kola, proto má větší rozsah než Francisova turbína. Obvykle se udává, že ten regulační rozsah je od 20 do 100 %. Dalším typem vodní turbíny je turbína typu Pelton. Alan Pelton byl americký vynálezce, kterou sestrojil tuto turbínu pro těžbu zlata v Nevadě v roce 1877. Turbína se opět skládá ze dvou základních částí. Jednak je to přívod vody, přívodní potrubí, který končí
takzvanou dýzou. A v té dýze je umístěna takzvaná regulační jehla, kterým se reguluje průtok vody. Oběžné kolo má lopatky po obvodu, které nejsou natáčivé a mají speciální profil. Profil těch lopatek je, nebo ty lopatky mají takový ledvinový tvar, jsou rozdělený břitem na dvě části. Pohledu ta lopatka může vypadat asi tímto způsobem. Zde jsou vykousnutý a zde je ten břit. V řezu by ta lopatka mohla vypadat asi takto. A zde je to vykousnutí. Ta voda, která proudí tou dýzou, tak naráží na ty lopatky, kde předá svou energii a pak padá dolů. Ten břit způsobuje to, že ten vodní paprsek se zde rozdělí na dvě části tak, aby krásně předal tu energii. To vyříznutí je tam z toho důvodu, aby ta lopatka zabírala ten paprsek až v poslední chvíli. Ta turbína může být ještě doplněna takzvaným deflektorem. Je to z toho důvodu, že když tu turbínu chceme rychle zastavit, tak nemůžeme zavřít tu vodu prudce, že by tam vznikly velký rázy, a ten deflektor se zasune do toho vodního paprsku a ten vodní paprsek odkloní někam stranou. Na obrázku je vidět jedno kolo pelletové turbíny z elektrárny v Kaprunu. Na pohledu do strojovny vodní elektrárny v Kaprunu jsou všechny stroje zakapotované. Elektrárna využívá spád 845 metrů. V elektrárně je instalováno více soustrojí. Přední dva synchronní generátory, žlutá kapota, mají výkon po 45 MW. Zadní generátory mají výkony po 75 kW. Na oba konce každého řídele generátoru jsou připojeny pelletové turbíny. To znamená, že na jeden generátor připadají dvě turbíny. Turbíny se otáčejí rychlostí 500 otáček za minutu. Zleva jsou vidět přívody vody k dýzám. Na dalším snímku je detailní fotografie dýzy a regulační jehly. Poslední snímek je detail lopatek kaplanové turbíny z elektrárny Grand Dixan ve Švýcarsku. Elektrárna využívá spád 1883 metrů. V elektrárně jsou instalovány tři turbíny, každá o výkonu 423 MW. Turbíny mají po obvodu vždy 5 dýz. Průtok každou dýzou je 5 kubických metrů za vteřinu, průměr vodního paprsku je 20 cm a rychlost 690 km za hodinu. Obvodová rychlost oběžného kola je 375 km za hodinu. Oběžné kolo a lopatky jsou velmi mechanicky namáhané. Každou vteřinu dopadá na lopatky z jedné trysky 5 tun vody rozdílem rychlosti paprsku a obvodové rychlosti oběžného kola. Pro představu je to, jako kdyby každou vteřinu narazil na lopatky menší nákladní automobil rychlostí 315 km za vteřinu. To je, jako kdyby narazil na pevnou přepážku, třeba betonovou zeď. Protože je tam 5 dýz, tak by na kolo narazilo 5 nákladních automobilů. Pelletová turbína se dá regulovat pomocí regulační jehly. Rozsah regulace se obvykle udává od 10
do 100%. Plotová turbína se velmi dobře reguluje. Plotová turbína se používá pro velké spády, obvykle pro spády od 30 do 1000 metrů, výjimečně i více, 1800 metrů. Dalším typem vodní turbíny je turbína typu banky. Donát Banky tuto turbínu sestrojil v roce 1919. A byl, Donát Banky byl profesorem techniky v Budapešti. Turbína se zase opět skládá z oběžného kola, který má pevné lopatky. Při tom nakreslím řezu, tak to vypadá se tímto způsobem. Tady je osa a ty lopatky jsou po obvodu, je tam velký počet těch lopatek. Můžete to vidět například tady na školním modelu. Takže po obvodu jsou lopatky. Ty lopatky mají kruhové prohnutí. Hodně často se to vyrábí v podstatě z ocelových trubek, z nerezových trubek, ty část, vlastně ty trubky vyřízneme. A po obvodu jsou spojený kovovýma čelama. Takže k pohledu ta turbína může vypadat tímto způsobem. Tady je osa, tady jsou, to jsou ty čela a tady jsou ty jednotlivé lopatky, které mají to kruhové prohnutí. Vnitřek té turbíny je prázdný, je tam pouze osa a když tam prochází voda, tak ta voda prochází napříč tou turbínou. Na přívodu vody v té turbíně je umístěna regulační klapka, takže když nakreslím přívodní potrubí a nějakou kapotu, tak na tom přívodu je umístěna regulační klapka, asi třeba tímto způsobem může vypadat, kterou se reguluje přívod té vody do té turbíny. Ta voda, jak jsem říkal, prochází kolem té regulační klapky a pak prochází přes lopatky do vnitřku, příčně prochází tu turbínu a pak vychází ven. Při prvním průchodu odezdá asi 79% své energie a při druhém průchodu odezdá asi 29% energie. Tato turbína se používá pro menší spády v rozsahu asi 2 až 30 metrů, ale může výjimečně až 200 metrů. Celkem dobře se reguluje. Regulační rozsah je řádově od 10 do 100 %. Tato turbína má jednoduchou konstrukci, proto je hodně používaná pro nějaké amatérské výroby, amatérské stavby. Pokud bychom chtěli všechny turbíny nějakým způsobem srovnat mezi sebou, tak můžeme si třeba ty turbíny teoreticky přepočítat na velikost nebo na průměr oběžného kola 1 metr a na spád 1 metr. Takže pokud bychom ty všechny turbíny přepočítali na ten průměr 1 metr a na spád taky 1 metr, tak potom ta Francisova turbína by asi měla průtok přibližně 1,3 metru kubického za vteřinu a měla by 85 otáček za minutu. Je to samozřejmě pro ten průměr a pro spád 1 metr. Kaplanova turbína by měla průtok asi 3 metry kubický za vteřinu a měla by asi 180 otáček za minutu. Peltonová turbína by měla průtok asi 0,2 metru kubického za vteřinu a asi přibližně
35 otáček za minutu. A bankioturbína by měla průtok asi 0,8 metru kubického za vteřinu a 42 otáček za minutu. Když to srovnáme mezi sebou, tak nejrychlejší je kaplanová turbína, která může mít 180 otáček za minutu. Nejpomalejší je peltonová turbína, která má asi přibližně 35 otáček za minutu. Opakuju opět, že jsou to turbíny, které jsou přepočtené na spát 1 metr a průměr oběžného kola 1 metr. Největší hltnost má kaplanová turbína, a to řádově 3 kubické metry za vteřinu. Nejmenší hltnost má peltonová turbína, která asi přibližně 0,2 desetiny kubického metru za vteřinu. Co se týče použití v České republice, Francisova turbína se používá hodně často, hlavně v místech, kde je konstantní průtok. Největší Francisova turbína je instalovaná na přečerpávací vodní elektrárně Dlouhé Stráně, kde jsou dvě soustrojí, dvě turbíny. Každá turbína má výkon 325 MW a pracují se spádem 510 metrů. Další velké přečerpávací další velké turbíny jsou namontovány v přečerpávací elektrárně Dalešice, kde jsou namontovány 4 turbíny o výkonu 120 MW, pracují se spádem 70 metrů. Zde se s výhodou využívá možnost, že Francisova turbína může pracovat jako reverzibilně, může pracovat jako čerpadlo. To ostatní turbíny neumějí. Kaplanová turbína se opět používá hlavně tam, kde jsou menší spády. Největší kaplanová turbína je nainstalována na Orlíku, kde pracuje se spádem asi 70 metrů a jsou tam 4 turbíny, každá má výkon 91 MW. Peltonové turbíny se v České republice moc nepoužívají, protože máme malé spády. Největší peltonová turbína byla instalována za první republiky u Černého jezera na Šumavě, kde pracovala se spádem asi 250 metrů a měla výkon 1,5 MW. Bankioturbíny se používají spíš u malých vodních elektráren do výkonu asi tak 10 MW. Pokud byste chtěli získat nějaké další informace, tak doporučuji dvě knihy, dvě učebnice. Jednak učebnici Obnovitelné zdroje elektrické energie, který vydalo ČVUT, nebo knížku Malé vodní turbíny, konstrukce a provoz. Děkuji za pozornost.